Servus lidi, mé jméno Destra, vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Trains a dneska se podíváme na stříbro. Ano, potřebuji stříbro, abych mohl vyrábět baterky tady. Jo, ty jsou potřeba na různý, na věže, na roboty, akumulátory a tady baterky do obleku. A vlastně stříbro ještě nemám. Takže vlastně... No, potřebuji to silver plate, jo, takže potřebuji pláty. Dobrá. A rozhodně to dělám trochu jinak. Tady je stříbro a nebudu stříbro nikam odvážet, jo, co znamená nějakého města, ale zpracuju ho rovnou tady. To znamená, že tady už bude odjíždět vlak jenom ze stříbrem už. Jo, takže to ulehčí hodně práce a ještě tady to město... až se tady to naleziště vyčerpá, tak se přesune i celé město. Jo, bude takový, jak bych to řekl, takový kočovný. Jo, výzkum hotovej. Běže, proč ne? Já to udělám takhle. Tak. Tady a tady. Plus tady tam dám teda taky. Tady a tady. Samozřejmě sem dám good moduly. Určitě, nevidím důvod, proč ne. A spojím. Tak. Tam jsem. Mám tady ten podzemní, teda podzemní rozdělovač. Mám. Nějaký, jo. Tak. Akumulátory můžu. Tím pádem. Tady mám zastávku. Vláček. Vyrobíme si dvojčičku. Tak. Vláček. Tak. Nasypeme suroviny. Stříbro. Nokládka. Tak. 1. A je to. Dobrý, jo, advanced, jasný, to jsou oni, jo, vidíte, všechno to mám, kromě těch baterek stříbrných, zinkovej, tak ty na to nemám, bohužel. A rád bych teda měl roboty MK4, i když ono to je jedno, jako jo. Ono je to úplně fuk. Jo. Takže stříbro. A bude někde níž, bych řekl. Přesně. Tak, zaparkuj. Tak a teď v čem se vyrábí stříbro? Když to určitě dostane, to potřebuje ještě něco k tomu, že jo? Sledujte. Tady. Silver plate. A nepotřebuje. To se teda divím. Jakákoliv pec. OK. Říkáš jakákoliv pec. Zkusíme takhle. 6 těchhle. Ty by podle mýho úplně bohatě mohly stačit. Nevím proč, ale něco mi říká, že jo. Ne. Takhle 4 dám. To by taky mohlo stačit. Sem. Jo, běhám teda jak pominutej s tím pancířem. Jsem nechtěl. Nic jsem tam nepřidával do pancíře, pokud... Jo, furt mám takhle. MK5, MK4, jo, baterky mám 4 jenom. Exoskelety a to. Jo, mám teda maximální už reaktory. A funguje docela pěkně ten oblek. Jo, nemůžu si ani stěžovat. Tak. Tady. Mám to rovně aspoň. A jo, mám. A sem. Jo, to byl jaký divný. Mají taky nějaký těžební průjem. No. Jo. Teda upgradujem. No, my to absolutně nebudou stíhat, ale to je jedno. Tak. To vypadá. Ale nestíhají to vykládat. To spíš ani nestíhají nakládat, no to ještě aby to stíhali. Dobrá. Takže udělám ještě z druhé strany. Aby se neřeklo, že jo, když už když už, tak ať to teda tahá pořádně. To vypadá. No vidíte. Vláček se maká, vláček maká. Nechám mu takhle, protože víc to nenafiltruje. No vidíte, s cíbrem máme. Tím pádem, nějaký věže bych to chtělo. Co myslíte? To by asi chtělo. Tady to si názvím dovnitř. Tak. Tak tady rozsekám tady náboje. Tak, nasekám sem. Jo, mám do těch 30 je úplně, no. Řekl bych, že až moc. Myslím, jak fungují trhavě, ne? Je takový, já nevím, no, takový divný. Ale nestíhaj. No, já teda jako stříbro mám, jo, co si budem povídat. Stříbro je dole v tom. Víte, co myslím. Stříbro je dole. No, v Kredech, že jo, olovím město. Tam se vyrábí stříbrná ruda. Takže vlastně by se to dalo vyrábět teoreticky tam. Ale má to háček, já tam zase nemám místo. Na to, že jo. Na další, jakoby, stavbu v tom městě. Je tam namatlaný ty na sobě a to se mi nelíbí. Dobrá. Tady to město je teda cajk. To je hotový. To ať si dělá, co chce. My se teda vydáme do... Jak bych to řekl? Na zpracování těch baterek. Což je jednoduchý, že jo? Co na to potřebuju? Sodium hydroxid. To by teoreticky mělo být normálně v tom. A ropný město, asi to tak vypadá. Zinkový pláty, plast. Zinek, jo. Silver oxid. Ale sodium hydroxid nevím, jestli se dováží do hlavního města. Budeme to bošnout, lidi. Tak, budeme to zjistit. Jsem si úplně jistý, ale mám takový pocit, že zirek zrovna ten sodium nedováží. Jo, tady mám takový rychlejší to, pohyb. Pomoc, jdou po mně. Ty mě bej, nic jsem neprovedl. Jak to zjistím? Ne. Neřekl bych, zirek tady mám, ale sodium sem nevozím. Ono asi není důvod, že ho sem vozit. Jo, trochu jsem tady přijel zastávky. Třeba tady ty vlaky tady stojí 200 sekund. Jo, tím pádem ulehčí dopravě, protože nejezdí jich tolik. Najednou. Ale... Mně se teda nevyrábí... Teda nedováží do města to sodium. Ale někam se to musí vyvážet. Ale už nevím kam. Jo, a tady jste psali, že nemám nastavený... Jo, máte pravdu. A to je pravdu. Dobrá. Nastavíme. Jo. Děkuju za ten. Nepamatuju si, kdo to byl. Ale děkuju ti. Což je u mě úplně normální, že mi něco chybí, že jo. A vy to nedělají, to je během chvíle hotový. Dobrý. OK, a tady... Tady by to mělo být, jo, tady je to v pohodě. Tady jsem odpojil jednu kolej, takže už vlaky jezdí sem, musí jezdit spodem. Což se výhoda, že to odkloní dopravu, ulehčí to dopravě. Tak, jsem doběh sem. Jo, hele, tady. Sodium hydroxid tady se vyrábí, to je dobrý. Pak se může, vyrábí se i plasty, takže zinek sem dovážet. A silver oxid, ale oxid, ten má určitě nějaký háček. Jo. Silver nitrate. A sodium hydroxid. Sakra. To je zase ten. Dobrý, stříbro sem dovezu. Není problém. Takže stříbro sem pojede. A teď pak to máme. Nevidím to. Silver, hele, tady. Jo, stříbro a nitrogen dioxid. Nitrogen dioxid. Oxygen a nitrogen. Produkt. Aha. Zajímavý. To znamená, co to je? To je úplně nic jiného, co nepotřebuju. Jo, chápu. To mi nepomůže. Tady se dá být ten sodium, jo. A tady mám teda, jo, tady mám zelený a vodík. Vodík a chlor. A já potřebuju modrý a červený. Ani jednou tady nemám. To je dobrý, ale to je fakt dobrý. To se mi nelíbí. Bych to musel dávat úplně zvlášť. A to stlačený vzduch to potřebuje. OK. To je jednoduchý. Takže začneme od kraje. Pumpa. Jo, už jsem skončil. Ne, pumpa je tady. Vyrobíme trojku. To by mohla stačit. Co myslíte? Jo, nadrže. A tady by měla být jedna kolej prázdná. Přesně tady, hele, tady je prázdná kolej. Takže na tuhle... Teda na tu kolej budu dovážet stříbro a... Co to byl? Zinek? Zinek, že jo, mám pravdu. A nebo vlastně nemusím. Stačí jsem dovezu stříbro a baterky budu vyrábět... v hlavním městě. Takže budu nakládat akorát sodium a stříbro, ten silver oxid. Dobrá. No, než zkusím spatlat ten základ. Tady je místo, to se mi líbí. Tím pádem, začneme z kraje. Pumpa tady. Trojka. Ty vyrábíš stlačený vzduch. OK. Já dělám teda moduly. Taky pocit, že good moduly do tebe nepůjdou, že ne? Já si říkám. Jo. Chápu. Takže tady to. A elektriku. To je tady. Už to vyrábí. Yes. Nádrže. Mám nádrž? Nemám nádrž. Potřebuji nějakou nádrž. Dobrá, vyrobím aspoň jedničku. Nějaká uložená být může, že jo? To je pravda. Nádrž hotová? Má teda. Tak. To se naplní. Jo, něco to uloží. To je v pohodě. Tak. Další věc. Potřebuju nitrogen. Chemička. Chemičky mám obyčejný. Můžu mít třeba lepší? Můžu. Dokonce až zelenou. Mně stačí fialový. Dobrá. Vyrobíme si červený. Dvě červený na výrobu rozloženého tady. A pak to teda spojím tady do toho. OK. Jenomže ono to vyrábí jednu modrou, teda dvě modrý a půl červený. To je blbý, se mi nelíbit. Vyrábí to jeden nitrogen a jeden oxid. To potřebuje. Takže dvakrát kyslík a jednou... Co to je? Nitrogen. To je jedno. Prostě tu modrou věc. Což není úplně dobrý, když tak uvažujete. Plastové trubky, nejlepší. Elektriku. Co to elektriku? Dáme. Dáme, všechno máme. Tak. Buráme sloupy. Tak. A nastavím, že chci tohle. Mám sem good moduly. A tyhle dvě ingredience se musí smíchat. Což není úplně těžký, že jo? Prostě smícháte dvě ingredience. Ale má to háček. První. Vyrábí se to v blbým poměru. To je jedna věc. Druhá věc. Potřebuju to nějak inteligentně napojit. Víte co, vlezte mi na záda. Teď vás řešit nebudu. A teď to teda zapojím. Tady. Takhle. Jsem nechtěl. Sem a sem. Tím pádem. Tady mám ten. Co to je? No to je jedno. Nitrogen, jo? Nitrogen. Jo. To je on. Hehe, potvora jedna. A pak potřebuji vodík. Ne? kyslík. Dobrá, potřebuji kyslík. Ten kam pak dám? Já dám to tady. Teď jsem jistý, když to dám tady a tady. Sunu sem. A nastavím, že chci výrobu nitrogen dioxid. Tak se to bude vyrábět takhle. Jo, a udělám to asi takhle. A teď si nejsem jistý. Jo, tady nepotřebuju. Tady bude červená. Tak. No, tady to bych chtěl docela jako konstruovat, já ty trubky, to vám teda povím. Tak. Takhle. A takhle. No. Teoreticky by to mělo být hotový. Teoreticky. Říkám, že je, ale jenom teoreticky. Tím pádem potřebuju spalovnu. To je tady to. Pokud se teda nepletu. A tu umístím tady. Jo. Přesně ono. Dobrý. Takový přirozený úbytek. Další nádrž. Vyrobím asi nějakou lepší. Tady dvojku. Dvojku vyrobíme. A mám teda nitrogen dioxid. A ten smíchám. Ze Silver Nitrate, co bude. Jo. Ten smíchám se stříbrem. A tady s tím, tady jsou kapalinou. OK, takže potřebuju stříbro. No, to je to nejmenší. Takže. Hodonín. Stříbro. Dobrý. Tím pádem, já si tady zvolím nový vlak. To je na stránce 8. 7. Tak. Hodonín. A stříbro. Zajď sem, bejku. Kdy to máš? 15 tisíc. OK. Co furt máte za problém? Co je? Stůjte někde, máte nějaký problém? Nemáte. Tady možná. Nezajímá mě to. Teď musíte počkat. Mám jinou práci. Kde to je ten vlak? Musí tam dolem. No, to na díl. OK. To je jedno. Teď zapojím teda tu nádrž. Tak. Už se plní. Oh. Růžová barva. Kde ten vlak? Už je tady? Není. More. Kde seš? Kde seš? Takhle po třech. A stříbro. To nastavím. Tady. A je to. Když počkáte, až ten pošuk přijede. To není on. Není on. Taky není on. Ty vole, kde to je? Co se blíží lidi? Ha! To by mohl být i on, že invazem nevozím, tak. Yes. Dobrý. Skládaj, kucí. Výborně. Tím pádem mám tady stříbro. A určitě se ten debilní ten dělá samozřejmě v chemici, že jo? Už jsem klidně dávno mohl mít vyrobenou, ale. Autosave, na ten se taky čekal. To je 2, 4, 6. No, uděláme 6. Další věc vlastně jsme mohli vyrábět chemičky a elektrolyzéry ve městě automatem. To by vůbec nebylo špatný. Vůbec. Dobrá, to se pak asi podíváme v dalším díle. Na další upgrade. Kde to je? Jo, už. To je doba. Říká ze stárnu, než vy to uděláte. Takhle, Silver Nitrate. Já dám truhličku. Tak. Objednám si, no, tak to teda asi ne, aspoň pade. Nebudeme šetřit. A teď co potřebuji? Jo, ještě jednu chemičku. Tak. Sem. Načrteme to samý. A ty baterky jsou takový, já nevím. No. Tady, tady. Jo, výroba probíhá. A jenom tady dám trubky. A je to. No vidíte. Silver Nitrate. Nice. Výborný. A chci to budu vyrábět Silver Dioxid. Jo, všechno se to vyrábí samozřejmě. V čem? No v chemice, no. To je jasný. Přece se nečekal jinou odpověď. Dělej, jdeme ještě jednu. Ej, kde to je? To vyrábí. Tak. To vypadat. A k tomu potřebuji sodium. Dobrá, dobrá. Ty to tam můžu smazat a tam jsem sodium. Tak. Chemičku mám. Ručičku taky. Good moduly taky už. Ještě sem a sem. Jo, plus teda se to musí vyndávat, jo. Nebo ne? Silver Oxid. No z toho už by se měl teoreticky vyrábět ten... Ta baterka, ne? Kde je ta baterka pitomá? Tady. Jo, hele, Silver Oxid mám. Takže... Buď to budu vyrábět tady. Ale mi tady chybí... Zinkové pláty. Takže jsem dovíst a baterky tam dovážet. Mohli by jezdit s baterkama. Když už. Co myslíte? Nemohli vlastně, oni by se nevykládali. Bo půl a půl. Uvidím. Dobrá, budeme vyrábět teda baterky tady. Baterie. 4 ne, 3 stačí. Tak. Tady a tady. No vidíte. A je to. Problém nakonec vyřešen. Tady to funguje, funguje, funguje. No tohle moc ne teda. Dobrá, udělám ještě jednu věc. Udělám ještě jednu zásadní věc. Vydám si ještě jednu nádrž. A tady jak mám takovýhle ten obůdek, tak tady takhle umístím nádrž. Proč? Protože potřebuji vyrábět ten oxygen a tady ten nitrit mi to vadí. Mě tomu prostě vadí. No vidíte, mám tady Silver Oxid. Teď mi furt vrtá hlavu, jestli je jednodušší dovážet tam Silver Oxid. Já to nemám tu sodium, ale to je špatný. Že jo, protože na tu výrobu, na to potřebuju taky, že jo. A tady ty baterky se vyrábí v čem? Že by se vyráběly v montovně? A jo, vyrábí se v montovně. To je hustý. Dobrá, budu se vyrábět v montovně. Je to ta kravina podle mýho, ale... Přeju si to, tak se budu vyrábět v montovně. Dám jenom 6. Nejsem žádný bohatý. Rozhodnu a rozhodnu. Jsem moc nevychytal, ale... Takhle. Jsem tam... Počkej, vlastně, že já tohle můžu dát prostředka, že jo? Jej, školy oči. Tak, truhličky. A dám ručičky. Sem, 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 sem. Špatně. Ještě jednou špatně. Furt špatně. Tak. A je to. Sem nastavím teda, že chci 5násobek. No vidíte. Já u sebe asi žádný znek nemám, co? Nemám. Nevidím ho. Tak mám všechno, kromě teda toho zinku. To není úplně problém. Ale na to se podíváme asi už v dalším díle. Protože už točím 25 minut a podle mě to stačí. Když tak, kdybych se vám vzal takový unavenější, jak se omluvám. Je docela hodně pozdě. A nechal bych to na další díl. Tím pádem. Sem dám ty baterky ne, baterky jsem řekl, že by se mohly tady. To by se mohly přidat k tomu. Že jo, aspoň bych ušetřil vlak. To asi jo. Ale sem se musí dovážet teda ten zinek, no. Bohužel. A nebo ty. Že by si se stavěl vždycky u zinku. Co ty na to? Neblbý co asi. Kde to je? Zinek je tady dole. Tady dole až. To je jedno. To vyřeším do dalšího dílu. Dobrý. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. A my se uvidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj!